Zdravím posluchače ranních chvílek naděje. Máme středu 12. května a svátek má první zmrzlík Pankrác. Já mám na úvod pro vás přichystanou jednu otázku. Zeptám se vás, když jste byli dětmi, kam jste utíkali do bezpečí? Kde jste se cítili být chráněni? Byl to váš domov? Byl to váš pokojíček? Bylo to nějaké konkrétní místo v tom pokojíčku, třeba někde pod posteli, ve skříní, někde v koutě? Nebo to bylo někde venku? Nějaký bunkr, který jste zbudovali, vyrobili? Nějaká skrýš? Já si vzpomínám, že když já jsem byl dítě, tak protože mám sourozence, často jsme takové bunkry, takové úkryty vyráběli i doma. A doma jsme na to používali to, co bylo k ruce. Madrace, polštáře, deky, prostě všechno, co se dalo použít. A pak jsme často o tyto bunkry bojovali, o tyto naše hrady, který je pevnější, který více vydrží. Ale dnes už jsem dospělý, už nejsem dítě. A proto ani ten bunkr, který jsem tady zbudoval, by neobstál. A přesto si musím i dnes položit tu otázku, kde je místo, kde se cítím být v bezpečí. A proto je pro mne velkým pozbuzením právě ten dnešní biblický text. Jsou to dva texty, je to Žalm 91., kde je napsáno, kdo v úkrytu Nejvyššího bydlí, přečká noc ve stínu Všemocného. Říkám o Hospodinu, mé útočiště má pevná tvrz, je můj Bůh, v nějž doufám. A ten novozákonní text je pak z 1. Jana, z 5. kapitoly. Máme v něho pevnou důvěru, že nás slyší, kdykoliv o něco požádáme, ve shodě s jeho vůlí. Jsou to moc krásná slova. Slova o tom, že Pán Bůh je naše útočiště, je naší pevnou tvrzí, v koho můžeme doufat, že nás ochrání. Tato má tvrz, kterou jsem zbudoval, stačí málo, abych zatáhal za jednu stěnu a vidíte, celé se to zboří. Ale Pán Bůh není takovýto úkryt. Pán Bůh je náš pevný úkryt. V něho můžeme doufat. Můžeme doufat, že kdykoliv k němu voláme, on nás slyší. A tak i dnes vám přeji, aby Hospodin se stal pro vás útočištěm, tou pevnou tvrzí, v kterou můžete doufat. Pane Ježíši, prosím tě o to, aby si nás ochraňoval, aby si byl naší pevnou tvrzí i v tento dnešní den. Abychom odolali všem nástrahám, které nás čekají, aby ty si nám v tom pomohl. Amen.